V Bohuslavicích zacinkaly zvonečky, které byly předzvěstí příchodu Mikuláše s anděli a čerty. Jsme organizace Bohuslavický oříšek, který pořádáme každoroční akci pod názvem Mikuláš z oříšky. Před místním obecním úřadem Mikuláše netrpělivě očekávalo mnoho dětí v doprovodu svých rodičů. Měli jsme pozvaného Mikuláše s čerty, kteří chodí kolem dětí a straší je, a každé dítě přichází na pódium, říká svoji básničku a dostává za to odměny. Některé děti měly špatné svědomí, a tak se před čertem raději ukryly. Na vyzvání Mikuláše poté děti jednotlivě vstupovaly na pódium, kde za nějakou básničku či písničku byly oceněny sladkou nadílkou. Života čistého, rodu královského, nám narodil se. Samozřejmostí akce bylo připravené občerstvení. Jsme si připravili bohaté občerstvení, na jídlo čertovskou klobásu, na pití samé teplé nápoje a něco ostřejšího. Jsme strašně spokojení, protože jsme si vůbec nemysleli, že přijde přes všední den, pracovní den, tolik lidí a tolik dětí, ale tato akce má tradici, takže věříme, že i příští rok přijde tolik lidí. Z Bohuslavic Markéta Nějková.